Tady. Nejde. Ahoj. Trošku si byl kamera. Čau. Tak jsme zpátky. Čau, Tome, ahoj. Ani nevíš, jak moc mi chybí, že nestojíš teď vedle mě a že jsi takhle z domu, ale doufám, že to stejně užijeme, takže já tě tady vítám. Určitě. Tak jestli máš něco na úvod. Tak čau, já tě tady vítám a zdravím samozřejmě všechny do streamu. Dneska se nám to trošku promíchá, Peťa pak dojede nejspíš na té poslední, na ty další tři hry, ale já jsem rád, že si můžeme tady dát jednu hru Masters, když duel, tady je to takový ten souboj David a Goliáš, my jsme to včera měli Witpoint Challengers s Prokem, ty poslední dvě hry a tam jasně vždycky zvítězil ten Goliáš, zkrátka ten celek, který podle všech papírových předpokladů by tu hru měl zvládnout. A ještě k tomu Ina jako ty okolnosti moc nenahrávají, protože i když Ina jakoby dobře zlepšovali se, tak problém je ten, že Sinners taky. A Sinners byl ten tým, který prostě v začátku jo, neměli vyřešený nějaký ty věci, ale s tím, jak tenhle tým, řekl bych, že hlavně u těch lepších celků půjde opravdu vidět to zlepšení, protože Sinners tím moc dobře ví, na čem pracovat. Ti už si těma fázema a třeba ty chyby, co dělají, tak už si tím několikrát prošli během toho letního splitu, se stále téměř nezměnila, takže pro ně vlastně identifikovat, co jsou ty chyby a spravit to je o dost lehčí a už si tím zkrátka prošli, naopak i ne, tam je dost nováčků a i když je tam samozřejmě coach Ryzen, tak ti si myslím, že ten proces zlepšování je pro ně trošku náročnější. Já bych souhlasil a asi bych i ne trochu přirovnal k Inside Games ve Winter Splitu, kde právě IG šli, proto my jsme se o tom bavili, že si ponechají ty jakoby největší jména a potom to doplní třeba o něco zkušenějšími hráči a že si právě takhle udělají scouting, jeden ten split, což si myslím, že já bych to nenazýval třeba jako, že vypustíš split, ale že si prostě jeden obětuješ na ten scouting proto, abys měl ten long term a vzhledem k tomu, že teďka týmy nebojujou o nějaký sestup a je jasný, že tady s námi vydrží alespoň ten první rok a že už tady právě nemusí bojovat potom přes ty kvaldy, tak si myslím, že jiné budou volit tady tuhle tu strategii, že právě půjdou pro ten scouting, že třeba Staník s Dinrokem fakt si myslím, že docela vyčnívali ve svém týmu, než tam přišly ty změny a řekl bych, že kolem téhle z té dvojice se to potom může znovu poskládat a právě Kyo s Foglíkem mají tu možnost se ukázat. No a my už se pomalu ale jistě podíváme do draftu. Bunny přichází na Yasuo a Yoneho na dva bráchy, který Staník moc rád hraje a potom Thresh, asi nejvíc kontestinný support, ale taky jeden z nejoblíbenějších. Na druhé straně Rell, Seraphine, Udyr, asi tři momentálně jeden z nejsilnějších metapiků, ale co tam prošlo? Tak je Senna a pro mě je Starving Senna asi jeden z nejsilnějších kompetitivních piků overall. Protože má samozřejmě ty možnosti, ať už jí můžeš hrát přesto, že nefarmíš, máš tam potom silného supporta, tak můžeš jí hrát primárně i jako marksmana. Takže Tome, jak ty nahlížíš na Senu, jak se ti zatím líbí tenhle sen draft? Já úplně stejně. A co se týče first picku, tak osobně si myslím, že je to jeden z nejlepších first picků, co aktuálně můžeš jít, protože když pikneš Senu, tak toho na jednu stranu moc neodhaluješ a zároveň získáváš power pick. My jsme samozřejmě předtím třeba vydali Olafa, a to je naopak takový ten pick, který zaprvé není flex, jde jenom do jungle, dobře, jako Senu uvidíme většinou teďka v té fasting verzi, podobě na botlane, takže to asi taky vyloženě flex není, ale je to prostě bezpečný pick, kdy ty, je to weak side, dobře scaluje a zvládne v pohodě hrát tu linku, jak pak začne sbírat ty duše, když nefarmí, tak to je neskutečný, jakože tam ty power spiky přichází strašně brzo a já jsem teďka proti tomu třeba hrál solo queue a ta Senna, jakože ona je prostě fasting Senna, ona dostaví jenom ten Kraken Slayer a už mě přijde, že to plnohodnotný carryčko jenom s tím Kraken Slayerem a pak samozřejmě přijde ten Rageblade na základě těch změn toho attack speedu, tak myslím si, že Senna je výborný first pick a vůbec mě nepřekvapuje, že proto se nařdou zkombinovat to s Azirem a s Tam Kenchem je podle mě výborný, tahle trojka něco, co podle mě budeme vídat velice často, to jsou nám právě napakovali Senners, jinak Vales ti odpovídají na to nějakým engagem, nějakou to proaktivitou, je tam Jarvan společně s Kamil, musí přijít Galio, ten je pořád open, ale je tam správně ban od Sinners. Já se trošku divím, že teda Starving Senu potkáváš solo queue. Já jsem se trošku jakoby tak jako scoutil, tak podle spousty hráčů, hlavně na pozici marksmana, tak je to pick, který je neskutečně broken přes ten Starving build v kompetu. Ale chytat to, hrát to v solo queue, tak je strašně těžký, protože to závisí až moc na týmu a právě ty potřebuješ možná o něco víc času, třeba to vychází přibližně 8 až 10 minut a asi všichni, co hrajou solo queue, tak ví, co 8 až 10 minut znamená a tam se fakt může to tolik otočit, takže já třeba jsem velký fanoušek té Senny v kompetu, ale ne moc v solo queue a většinou to nedopadá moc dobře.
Ale samozřejmě, když to hráči umí velmi dobře zahrát, tak si myslím, že je to fakt dost dobrý. A s tím Azerem souhlasím, s Tahmkenčem, velmi dobrý trio. Ale proti tomu tady přichází ta Camille Jarvan. To je něco, co je docela jednoduchý na zahrání. Iné tady můžou prostě jít dopředu, Dinrock najde ten správný engage a podle mě dva úplně nejlepší bany přichází od Sinners, vzhledem tomu, že Rakan se dá výborně spárovat se Zayou, je tam ten potřebný další engage a Galio, samozřejmě asi dvě nejlepší účka k němu je Cataclysm a Hextech Ultimatum, takže i tohle z toho od Sinners dává smysl a když se na to tak podíváme, tak jeden z picků, který by teď mohl přijít, tak klidně může být midlane, vzhledem tomu, že už víme, že Ornn bude hrát Azera a můžou si ponechat ten poslední pick. A bude to Lulu, která, ta je velmi dobrá podle mě do Tahmkenče, protože jo, to je určitě pick, který tam nemůže úplně potrestat. A co teďka se berou Sinners pro sebe, pořád je tady možnost toho Nára, ale nemyslím si, že Nár do Camille je úplně pick, který tolikrát hráči chtějí hrát. A jak jsem už říkal, rád bych viděl nějaký brutální carry matchup na topu mezi Kiem a mezi Garpem. A je tam Camille. Takže chci, aby Garp tady nehrál nějakou weak side, bude to Volibear, takže Tome, jak se ti líbí Volibear do Camille? Ale Volibear je podle mě úplně v pohodě, ten matchup, myslím si, že je trošku výhodnější pro Garpa, ale dá se to uhrát a ufarmet za Camille. A celkově Volibear spadá pod takovou tu skupinku těch OP Bruiserů na top lane, protože to je champ, který postaví dva krásné itemy, který se jmenují Starax Gage a Gargoyle Stoneplate, a to, kolik ti životů, lomeno štítů dávají tyhle itemy, tak to je šílený. Najednou máš prostě z Volibeara tanka, který absorbuje neskutečný množství poškození, je to ještě doplněný Kindred pro Víska, která je odpověď na ten engage, co tam potenciálně může přijít, takže hodně způsobů pro Sinners, jak ochránit svoje kedíčka, je tam Devour, je tam Lamps Respite. A osobně mě ten Lulu pick dost překvapil, protože jo, Lulu je super do Tahmkenče a umím si představit, že Lulu nabafuje Zayu, Kassadin ještě přichází, ale jo, jako nabafovaná Zaya je super a je silná, ale zrovna proti Senya a Azerovi Zaya je midrange marksman, který má docela historický problém proti takovýmhle šampionům s větším rangem, takže i když budeš mít jako nabafovanou Zayu, tak úplně nevím, jestli se Glash dostane ke slovu a i mě překvapuje, že je to právě odpověď do té Seny. Protože jestli se nepletu, tak Senna je docela v pohodě do Zayi. A Kassadin last pick, jo, do Azera je to sice dobrý, ale tady se obávám, že jiné Qales šly trošku do moc směru s tou kompozicí a ve výsledku máme tady takový myšmaš, kde individuálně některé odpovědi jsou fajn, ale když se na to podívám jako celek, tak se mně zkrátka líbí víc to, co nám poskládali Sinners. Určitě jo, jako celek s tím souhlasím, vzhledem tomu, že hele, do Tahma se strašně hodně supportů volí, do Tahmkenče prostě Ardent supporty, vzhledem k tomu, že slabina těch Ardent supportů nikdy nebyl scaling. Vždycky dají outscale těm normálním supportům, ale právě ta slabina je, že se dají docela jednoduše potrestat na lince, ale vzhledem k tomu, že tam máš weak side na botlane, se na Tahmkenčem, to není úplně pick, který bude trestat Lulu, do toho je tam Azir s Kindred, kteří třeba nechtějí úplně hrát do toho divování, tak je to jakoby sympatická odpověď a mám trochu pocit, že iné nedraftili na to, aby tady hráli nějaký brutální teamfight, ale tu 1-3 jedničku. Je tam Camille, je tam Kassadin, to je něco, co úplně nemůžeš podceňovat a kdykoliv dojde třeba Jarvan, hodí jeden kataklizem, tak by někdo na té silence měl umřít. A ta Lulu, tak si nemyslím, že tam kvůli Zayi a kvůli Glatchovi, který prostě bude hrát Featherstorm, bude hrát safe a možná je tam kvůli tomu, aby ta Zayi prostě neumírala, aby botlenka nemohla umřít. A je tam kvůli tomu, aby podpořila Staníka a Kia, kteří půjdou dopředu. Tady se bude hrát prostě kolem solo laneru, všechny zdroje půjdou pro Camille, půjdou pro Kassadina, proto je tam piknutý i Jarvan, což je momentálně jeden z mála jungle hrdinů, kteří se dají hrát tak, že obětováváš zdroje pro svůj tým. No a Fog League prostě bude boostit Camille, bude boostit Kassadina, takže jakoby ono je to něco, co úplně třeba nemusí dávat smysl, ale já si myslím, že pro iné to smysl dává z jednoho důvodu. A to je to, že Sinners sice jakoby vizuálně ta jejich kompozice je fakt výborná, ale kdyby jí hráli třeba iné, tak si myslím, že se to dá strašně lehce trestat. A že oni tady šli pro takovej komfort a protože budou hrát přes ty jejich silné stránky a že to je cesta, jak porážet ty silné týmy. Jo, to asi v tomhle hledu se mě to líbí, zkrátka jít pro ten komfort a když máš toho svýho čampa tak, a hráš ho výborně, tak si myslím, že individuálně klidně můžou někteří hráči jiné předčít Sinners, když jsou na tom komfortu a jsou v tom pohodlí, to je neskutečně důležitý, abyste hráče, kteří nejsou tak moc zkušení, aby se nedával do pozice, kde prostě hrajou něco, co
zkrátka úplně hrát nechcou. A, není to úplně něco, co kdyby se si třeba zeptal, co by se zahrál, a oni by řekli úplně jinýho čampa. Tak v tomhle případě si myslím, že jiné dostali to, co by si moc rádi chtěli zahrát, signature picky, jako je Kasaden, a Staník nám ukázal Joného, takže není to takový ten typický kontrol mage, hráč, Staníka dokonce. Staník, no, dokonce Elektro, takže hodně agresivní, docela taková klasika je Fleet, to je asi takový ten safe volba rune, kterou můžeš jít na medlane za Kasadena, ale Staník nám bude ukázal nějakou agresi, jo, ten hraje Grasp pro tu silnou early lane phase. Koukni na Vaskira a na jeho summoner. A to je něco, o čem bych se s tebou chtěl pobavit, a to je, když máš právě tu Starving Senu, tak teleport na supportovém. My jsme to mohli vidět včera i v Challengers, kdy právě tam byl teleport na Leoně, která právě Jekyll mohl takhle portit a ovlivňovat hodně mapu, plus samozřejmě Abyssal Voyage je tam, takže Vasky bude mít strašně velký globální presence, a tady už se bavíme o tom, že je to další tank navíc. A je to něco jako top laner. Takže Vasker, který naportí, tak bude mít spoustu životů, bude neskutečně tanky a může flankovat. Klidně ho tamkejn se kdysi hrával i na top lane a ta itemizace bude docela podobná, takže Vasker si klidně může dovolit jít podpořit sidelinku a nic s tím nestratit, protože je tam jeho účko, je tam teleport, takže Tome, jak tobě se líbí teleport na supportovi, když je tam Starving Senna? Za mě je to super, a když si tak představíme, jak ten matchup zhruba na botlane bude probíhat, tak tam Glutch s Foglíkem vyloženě nemůžou potrestat Pyoka s Vaskadem, takže to, že Vaskad nebude mít ten fightící summoner, který ať už by to byl exhaust, asi předpokládám tradičně pro tu botlane, tak jo, jako na tu linku by se to hodilo, ale pořád to určitě není summoner, který ty nutně potřebuješ. Protože i tak, budeš tohle dvojku úplně v pohodě. Takže mě to líbí, Vasket může takhle hodně vapu. A Visek, ten rovnou jde na invade, level 2 proti level 3. No, Visek tady invaduje, ale to z toho důvodu, že Garb získal Pryo na top lane, kdy se úplně nemůže přidat, a tohle z toho Viskovi vychází, takže stíluje red buff pro sebe, triple buff start a výborná práce. A ta komunikace mezi topařem a junglerem týmu Sinner, že si Visek zavolal Garpa, věděl, že Kyo úplně nemůže reagovat, že tu 2v2 by zvládli úplně v pohodě vyhrát. Takže Visek teďka s výborným counter junglingem, ale se dojí Dinroka. Ten na nic nečeká, hnedka páfuje serem na botlane, Foglík na polovině životu, pálí svůj heal, dokonce musí flashovat, ale tady už je Dinrok, Glutch jde dopředu na Pyoka a Dinrok, ten se rozhodl získat first blood. Kašle na to, že Pyok klidně uteče, ale my jdeme po Vaskedovi, first blood padá a ten si sebere Glutch. No, botlinka Sinners, která byla příliš agresivní v ne úplně dobrou chvilku, a tady si myslím, že to trošku podcenili, protože na základě toho invadu, co Sinners udělali, tak museli 100% vědět, kde Dinrok bude. On nebude v topside, protože Visek byl na jeho raptorech, tam bylo jasný, že Dinrok bude na botu. Sinners botlinka se vytahuje v nesprávnou chvíli a odevzdávají. Za to jeden kill není to žádná hrůza, ale pořád chybička, kterou by podle mě tým jako Sinners úplně dělat neměl, protože tady zkrátka ten pohyb nepřátelského junglera byl úplně jednoduše se dal přečíst. No, hele, teďka tady je spoustu věcí, o kterých se můžeme pobavit, a trochu bych hnedka na začátku pochválil Dinroka za to, že věděl, jak vlastně vypadá to jeho topside, že prostě tohle Visek vyhrál. Tak je potřeba najít counterplay. Hnedka vykašlal se na to jít třeba pro enemy raptory, jít pro tu botside marku, kde právě ještě nebylo úplně jasný, kde se spavne právě Viskova marka, a tam by si Kindred mohl získat výhodu, ale šel pro ten first blood, šel pomoct své botlince. Hned na to ale Sinners reagují a pohlídali si tu marku, ten double scuttle star pro svého junglera, a hnedka celý tým přerotoval, kdy mohl. Takže i výborná práce od Sinners. Na to taky nesmíme zapomínat, ten výborný puffing od Ordna právě do botside, aby prostě byla tam nějaká výhoda, ale sleduje Vaskeda. Ten tady dělá další chybu, to je druhý kill, který se bere Glutch. My hnedka pokračujeme na top lane, kde Kyo řeže Garpa. O, Garp musí do flashe, počkej, Kyo asi pro to flashe, tohle je solo kill pro Kya. Proti Garpovi. A já, hele, my jsme se tady s Ondrou bavili, nevím, jestli jsi nás poslouchal, a já říkám, já chci vidět Kelly matchup. Já chci vidět, jak Kyo sbírá zkušenosti a Garbo trestá, a Kya to posune dál, ale nepředstavil bych si, že Kyo solo killne Garpa. Co se to děje, Tome? Tak tohle bylo teda něco, level 5 proti levelu 4, Garp používá svoje Ečko, vytáhne se z nějakého důvodu prostu na miniona. Obrovská chyba od Garpa. A Kyo okamžitě trestá tuhle chybu, a já jsem ani nečekal, že půjde nakonec pro ten dive, ale Kyo, ten je při chuti. Solo kill proti topařovi, který vstupoval do tohle splitu jako nejlepší topař, co tady máme. To je něco, čím se určitě můžeš klubit, a výborná práce
od Kena této plane, nakoupený Sheen, do toho Ruby Cresta Longsword. To je výborný start pro něj za Kamil. Hele, já se musím přiznat, já i když jiné mají 1-10, tak jsem pomalu ale ještě jich velký fanoušek, protože ty hry jim unikají fakt o málo a jde vidět obrovský zlepšení. Zatímco u těch jiných týmů, tak vidíš, že třeba nějaký hry urvou, ale u jiné, že i když prohrávají, tak se pořád jako snaží něco najít. No. A to je podle mě se skorem 1-10 jít proti Sinners a získávat solo killy a trestat všechny chyby. Bomba. To je podle mě strašně insane. Jakože já být jakoby v týmu jiné, tak já už prostě mě je strašně jakoby špatně z toho jít do toho zápasu, že jo, na jejich místě. Víš, jak to myslím, že prostě víš, že jsou strašný underdog, ale oni fakt hrajou bez strachu. Je to nepříjemný. A prostě trestají ty chyby. A proti Sinners, tady by podle mě měli být jiné úplně vyklepaní, nehrát bez strachu, ale oni to fakt zvládají trestat, takže já jsem obrovský fanoušek týmu jiné, jak dokázali s tou sestavou pracovat. A jde vidět, obrovský zlepšení, teďka Vysek se svým týmem začíná ten objektiv, to prvního draka, to je něco, co pořád ale Sinners nemůžeme upřít, to je ta práce s mapou a ty zkušenosti, které prostě mají. No a vzhledem k tomu, že máme prvního draka Mountain, druhý bude Cloud, tak tady budeme mít i zábavnou soulu, takže nějaká ta win kondice navíc se tady otvírá pro oba týmy. Naprosto souhlas ohledně toho bodu s Iné, protože když ty jdeš do zápasu a v podstatě už, já bych řekl, že klidně půlka toho zápasu, půlka výsledku toho zápasu se odehrává předtím, ještě než jdeš vůbec na ten rift a když jsi zkrátka vyklepený a nevěříš na svoje oponenty, tak hele, je docela velká šance, že zkrátka nevyhraješ. Když jdeš pokaždý do zápasu, tak bys si měl věřit, ať už nastupuješ proti jednomu z největších favoritů, co tady jsou, a jsi poslední v tabulce. Tak je to super vidět, že i na zkrátka bojují a že se jdou proto, zatím jim ta early game vyšla dost dobře. Sebrali se rovnou 3 killy na základě výborného playa na top lane, toho solo killu. A kvůli tomu, že botlenka Sanders byla dvakrát docela greedy, jak ten první kill, co tam padl, kvůli tomu gangu, tak pak ten druhý, protože Sanders už dali reset a i nás se snažili zapušovat, jen tam právě pomáhal Dinrock s tou vlnou a Sanders ne a ne, chtěli to tam freeznout. No ale to bylo zkrátka trošku moc, Glutch to hezky potrestal, kde mají naopak Sanders výhodu, tak je ta jungle, Vysek s tím prvním invadem a mid lane. S docela netradičním pathingem a zároveň ta mid lane, tak vede teďka o celých 17 CS, má level navíc, začíná Heralda. Ne, úplně nejsou poblíž, takže ten objektiv by měl padnout pro Sinners a Vysek nám začíná docela řádit. No ale tohle jsou věci, které bychom pořád asi mohli čekat, že ty zkušenosti tady zatím úplně nebudou. Orno, teďka výborná práce a fakt, ale ono je strašně takový, jako říkat, že prostě Sinners dělají chyby, protože oni dělají takový jako malý chyby. Oni dělají chyby v mikru, ale potom mají parádní makro, takže to je takový jako strašně těžký teďka soudit hru Sinners a naopak jiné, ty úplně nestíhají tím makrem, ale v mikru to vypadá, že jdou velmi dobře, by se teď získává level 6 a zase povedený invade od celého týmu, kde tady prostě byl výborný setup, výborný pathing, skvělá domluva a všichni hráči byli tam, kde být měli. Zatímco jiné, ti na tohle úplně odpověď nenašli, takže Sinners zatím fakt výborně hrající tu mapu, proto ty goldy jsou asi vyrovnaný, vzhledem tomu, že je to 3-0 na killy, ale jiné, ty se úplně nevzdávají. Horno dál tlačí na midlane, tam co se týče nějaké, řekl bych, akce v té jedna věnici na medu, tak to úplně neuvidíme, ale pořád to, co se tam děje, tak je velice důležitý. Díky tomu může Vysek neustále chodit do té nepřátelské jungle, protože Orno dělá svou práci, on vede 25 CS na prosté izolace v tom matchupu, to je super, a zároveň dává víc prostoru svému junglerovi, aby mohl invadit. Díky tomu Vysek bere ty neutrální objektivy, což mimo jiné by měla být jedna z těch win kondicí pro Sinners, protože jiná je ta 1-3-1, Kassadin, Kamila, Sidelance, to je nebezpečná dvojka, ale než se dostaneme do toho bodu, kdy budou tyhle dva piky silný, tak to je třeba 25. minuta a do té doby Sinners můžou fightit ty prvé pětky, můžou v podstatě vyvolávat ty teamfighty, já řekl bych, že by je měli většinou spolehlivě vyhrávat a na základě toho by se měli brát každýho draka, každýho Heralda, to zatím Sinners výborně dělají a očekávám, že ten další drak, který tam bude za minutku a půl, tak kolem toho už Sinners pomalu, ale jistě začnou připravovat vizi a získají si i ten objektiv.
Já bych tady rád viděl, aby iné tohle draka ještě pustili. Myslím si, že je úplně pro ně zbytečný, aby fightili o Cloud Drakea, vzhledem k tomu, že je to drak, který teprve druhý, potom se teprve uvidí ta soula a řekl bych, že u toho za těch 6-7 minut, tak už by mohli mít itemy na to, aby mohli fightit, ale teďka, tak bych byl radši, kdyby to prostě pustili, nebo předtím našli nějaký dobrý odchyt a uvidíme, jestli teda tímhle s tím se dnes budou řídit, zatím Rift Herald vykástěný na mid lane, Orno bude neskutečně bohatý, potom se sebere 4 pláty, pro tohle z toho midlanera, možná ještě pokus nahitovat tu věž co nejvíc, aby tam byla otevřená proti First Break Goldy, ale tohle je hodně nebezpečný. Ordno na svém Azirovi, Glutch teďka chytá tohle z ten root, tady trady přijdou od botlinky Sinners, 45 vteřin do druhého draka, takže Tome, souhlasí s tím, že by i ne měli pustit tohle Drakea? Asi jo, já si myslím, že tady není co fightit, ideálně najít nějaký crossmap play. Líbí se mně, že Dinrock je teďka na top side a že možná budou hledat gang na Garpa, tohle by mohl výborný být pro jiné. No, tady už přichází Dinrock, má svůj flash a tady přichází Cataclysm. Garp ale ještě šetří se svým účkem, nakonec zvládne UTS a my jdeme divovat na bot. Tady jsou čtyři hráči, instantně vykástěný teleport od Kea, Foglik zapíná svůj Wild Grow, ještě výborná Dawning Shadow, snipne Foglíka. Tady úplně neměl kam utíkat a tohle je výborná play od Synersti, pálí teleport, získávají kill, jdou si pro toho draka znovu, výborný makro. Krásná série playů, kde si myslím, že oba týmy udělali to, co udělat měli. Iná s tím, že věděl, že hele, tohle draka budeme pouštět, tak zkusíme. Najedil se na to plane ten gang, nebyl úplně nejlíp připravený a proto, jak když Denrock spálil svůj flash, tak Garp jenom prostě vylutil pryč. Takže tam je škoda, že jak jeho nepřipravil trošku líp tu linku pro svého junglera, aby ten gank, aby byla větší šance, že to vyjde. A Sinners okamžitě, jak má viděl Denrocka na top lane, tak ne, že by jenom zašli draka a vzali si draka. Ale oni šli rovnou do divu na té bot lane, spálili oponentům teleport a odnesli si jeden kill. Takže krásná série playů, kde oba týmy reagovali na to, podle mě správně. Toto se děje na mapě, ale ve výsledku z toho vychází lépe Sinners. Sebrali se jak kill, tak i toho draka, a naopak i ne, bohužel na této plane to nevyšlo. Mm-hmm. No, ale pořád se úplně nic neděje, pořád ta hra je dost hratelná pro iné. 13. minuta, tisícovečka gold lead pro Sinners na základě fakt toho, že... Ale kdybychom porovnali to, jak hrajou Sinners na té mapě, tak já bych řekl, že by klidně měli víc třeba o 4000 goldů. Nebo třeba opět, protože ty playe, který dělají, tak dávají vždycky smysl. A i ne, takhle skoro nic neprohrávají a pořád mají výborně skillující Kamil, no. Výborně skillující Kasarina, takže znovu, já prostě chválím i ne, jo, no, to je fakt krásný, je takhle vidět v jejich 12. duelu a pořád bojují i proti těm nejlepším týmům. Jasný, kdykoliv, když hraješ 1-3-1, tak je důležitý hlavně nebýt příliš pozadu, protože dokud jsou ti tvoji soulangeři v pohodě, co se týče goldu oproti tím svým oponentům, tak dojdou relativně spokojeně nebo pohodlně do toho bodu. Když začnou v té jedna veničce tlačit kill, ten se dokonce jí schval solo kill, takže na tom plane je to super. Pro jiné na medu, jo, odnosil to, že 20 CS lead a v té jedna veničce Staník je furt v klidu, dal farmí, nemyslím si, že ztratil nějak moc expu a naprosto je relax, zakasená na midlane. Naopak tu výhodu hodně Ordno přenesl na svého junglera. Výsek vede o celých 600 goldů, což zase není strašný od Dinrock, ale hledá gank na botlane. Ale Dinrock s dalším kolečkem nachází Vaskeda, ten je bez flashy a hele, Vašek asi umře po třetí. Nakonec kill sebere Foglík, ale tohle je 0-3 Vasked. A tohle už je docela problém, Sinners teď získají first break goldy na midlane. Takže opět nějaká výhoda pro ně, ale tohle se ti nesmí stávat takhle často na botlane, aby Dinrock chodil a vlastně s každým kataklizmem, který na botu použije, tak padl kill. Dinrock výborně trestá chyby nepřátelské botlenky, tady Foglík ještě v tradu proti Pyokovi. To byl support proti Marksmanovi, anebo nefarmícímu Marksmanovi, to je strašně takový zmatek, jak říkáte Saně, jestli to Marksman nebo support, nebo co to je, výsek hodně vytažený. Tady tohle je hodně agresivní od Kia, 3v3, protože přichází teleport od Staníka, ale tohle jiné možná trochu přecítili, přeci jenom tam ten scaling ještě není a hnedka tady objevuje i Vasket. Takže Sinners tady v početní výhodě, ale nakonec je to pár flashů za nic, za Lemsry Spite, takže Kyo musel odflashovat tam spálený teleport ze Staníka. A Vasket tady musel taky použít svůj TP, ale tohle je pořád dobrý pro Sinners, ale sympatický pokus o ty ne. No, Vasket ještě vytažený, ale tentokrát má vedle sebe Blasting Plant, který se jenom odpálí. Bacha, ale Orno
Ten tam v pohodě se pušuje dál, společně s Garpem Ina je možná přemýšlí o tom, že by tady udělal nějaký play. Mrtvej Dinrock, nakonec ne, používá se kombo do bezpečí, se dojale Staníka a ten skáče dopředu, hnedka musí utíkat pomocí svých revolků, výborný root. Přichází od Glače, ten by měl trochu zpomalit ten postup Sinners. Spoustu flashů tady máme, jiné kajtují dozadu, basket hodně vytažený a Glač hnedka trestá Vaška, který přežívá s minimem životu. Opět utíká, zase, byl docela dost vytažený, tentokrát ale asi proto, aby zachránil své teammatey a Sinners, z tohohle zase získávají Heralda. Sinners berou další neutrální objektiv, zatímco Kyo celou dobu pušuje na botlane, a se to úplně donutí Garpa naportit, je to tak, že spálne aspoň teleport z Garpa, za toho Rift Heralda, Kyo za chvilku bude mít TP advantage, takže tam by mohl být dokínko, který by jiná klidně mohli využít a nějak překvapit svoje oponenty. A načapat, Sinners nepřipravený, protože Kyo už má Divine Thunderer, tohle je docela silná Camille, která v jedním dobrým Hextech Ultimatum může zajistit pro jiné nějaký odkyt. Takže rád bych viděl, aby jiné nějak kreativně zahrály s tou teleport výhodou, kterou teď mají na top lane. No, bacha, Orno portil na bot lane, takže Garp svůj TP má. Jo. Takže tam ta výhoda úplně není, protože Staník ho nemá. Takže jakoby máme furt 1-1 na teleporty a Garp může tady dát follow-up na Kyu v teleport. Takže přes Camille to úplně nepůjde, ale Orno bude mít svůj teleport později než Staník. Takže tam by se možná něco vymyslet dalo, problém je, že ten Kassadin ještě nebude level 16 na ten cooldown dalšího teleportu a teď jdeme sledovat už boj o vizi kolem třetího Drakea. A jo, Ocean Soul Point úplně pouštět nechceš, Garp v 1v1 s Kyem. Dokonce obě účka spálený, Kyo tady velmi dobře trikuje, úplně všechno, co do něho Garp vlastně kástí, ten ale pokračuje dál, tohle co by Garp chtěl najít, se přece jenom ještě Kyo vydloží, ale velmi dobře, tady Kyo utíká, Garpovi ten flash úplně nevychází, takže tady spálený summoner a sleduj tu pozici i ne, kolem toho třetího draka, vykástěný Herald na ten pressure, který potřebuješ pro to, aby z draka mohl sebrat, ale Dinrock chce najít Viska. Tady přichází jedno dobrý kombo, Cataclysm, Dinrock hnedka flashuje, ale Orno i Visek mají málo životu. Tady výborná Lemsdry spát, ale Staník bere kill, sleduj Viska, shutdown, padá pro Staníka, Glash používá Featherstorm a kajtí dozadu, tohle jsou dva killy pro jiné. I když ta věž padá, Staník pořád žije a pořád je dopředu. Jiné fajtí, co to jde, sleduj Garpovi životy, sleduj životy, hráčů jiné, Kyo nachází, výborný ječko, výborný stun, tohle double kill pro Camille. Visek utíká jako poslední, tam ale nejsou žádný cooldowny, tohle by měl být kill, tohle by měl být ace pro Iné a Miracle Run je pořád naživu, padá třetí drak a Iné oddalujou Ocean Soulu. Tome, co se to děje, Kyo, výborný teamfight, Glač, parádní kite a Iné to zvládají. Wow, Iné, ten klíčový fight zahrál je prostě líp než tvoje oponentějka, sledujte Orno, který se hodně vytáhne. Dinrock moc pěkně to zahrál a Orno teďka chaseoval, Dinrocka si co zabil, ale ve výsledku umírá. Teďka celou dobu Glač za svou záju, ten pick, ve který jsem úplně nevěřil, tak to tam úplně krájí, nází tam tu dupírek, hlavně Kyo. Teď koukej na Kyo. Pak jak najde Pioka, jedno to true damage kvéčko, precision protocol. A Kyo precizně, hookshot téma, nazdar, za půlec, že jo, čugatůčko, proč ne, a už je to jenom chase na Viska, jiná jak vále získávají ace, a získávají hlavně to, toho draka, který zamezí Sinners, Ocean Soul Point. No, tohle je úplná parádička, já doufám, že se z replay nevrhneme do další akce, protože se s tebou chci povádat o Kyovi, jako o hráčovi, měl jsem talk s Dinrockem, jak vlastně probíhaly ty změny, a on říkal, hele, Kyo má na Československu úplně největší rank v solo queue ze všech topařů, co hrajou u nás v lize. Tím nepočítám syna, ten má myslím, že víc, ale myslím fakt čistě československy mluvící hráče, a že jediný, co mu chybí, tak je nějaká zkušenost s kompetitivním hraním, že v solo queue je to úplný beast, a že se potřebuje trochu adaptovat. Proto jsem ho chtěl vidět na těch carry matchupech. Ale sorry, nečekal jsem, že o třetí nebo čtvrtou hru bude mít 4-0-1, solo killne Garpa a bude mít takhle precizní teamfighty. Že jako, jestli Iné dokážou ze solo kill hráče během tak malé chvíle udělat takovýhle talenta, tak já chci být členem Iné a stát se takhle dobrým hráčem, protože tohle je fakt skvělý příklad. Je to super vidět, tady těhle hráči, kteří dost často tak prochází pod tím radarem, tak ten tým, který si toho hráče vytáhne, tak samozřejmě můžeme prohnout s tím hráče je víc práce, než třeba s někým, kdo už je kompletní, ale se ta odměna, kterou dostaneš, když se ti toho hráče podaří dobře vychovat, dodat, dát mu vlastně tu šanci, aby sbíral ty zkušenosti a Kyo, ten nám tohle ukazuje,
že už je ready, klidně čelit Sinners. Tohle je nepříjemný. Ale začínají Baron Ashura ve dvou. Tohle jiná je úplně netuší. Je tam Farsight, Baron Cole, padá to hodně rychle. Glače, ale tohle padá fakt hodně rychle, tady ještě je Bessel Voyage. Tohle je Sneaky Baron, ten už zabolí. Padá. Tohle to jiná je úplně netuší a i kdyby tušili, tak je to pozdě. Vysek právě teď secure Barona Nashora, možná i ne, budou chtít ale fightit, přichází tady slovy od Foglíka, je potřeba najít nějaký trade a hnedka vykástěný teleport od staníka se do Jindroka, ten má velmi dobrou pozici na kataklizem, nachází Horda, tady padá první kill na Viska, no a staník pokračuje se svým flashem, tohle ještě odchycený Vaske, tohle budou dva killy za Barona Nashora a i ne, i když to vypadalo tragicky, tak dokázali získat něco málo zpátky a tohle je super, nezroutit se z toho, hrát dál velmi proaktivně a řekl bych, že ty dva killy dost zredukujou ten Baron powerplay, který teď Sinners mají. Jo, tohle se dá, líbí se mi, že jiná hned po tom, co Sinners vzali toho Barona, ne, tam akorát dokráčil do toho pitu, tak první call, co byl, hele, pojďte odchytit, pojďme otevřít nějaký fight, jsme silnější a Sinners byli docela spletnutí, to se pro jiné podařilo, důležitý, pěkná práce od Foglíka. Což možná bude jeden z velice důležitých spellů v teamfightech, protože jeden dobře použitý polymor může zamezit Vískovi, aby použil svou Lamp's Respite. Takže to bude sledovat, jestli tenhle cooldown, jestli tenhle spell bude použitý dobře a že hledá týmu Sinners, tak ta Kindred třeba nebude schopná vyloutit a zachránit sebe anebo svoje spoluhráče. Sinners pořád jsou menším vedení, ale s tím, že jiné vzali jednoho draka, jsou pozadu jenom zhruba 1500 goldů. A když se podívám na ty soulenky, Kyo je napřed nějakých 500 goldů, Orno vede o litra půl, to je docela slušný, ale pořád i Kasaden, který je pozadu o 1500, ještě 3 levely, 13 ze 16 a pak jako i ten Kasaden začne být nebezpečný. No, ale já se kolikrát, třeba když se týkalo G2 eSports, tak se bavím o tom vlastně kolik těch proher je zapříčený tím, že to neberou tolik seriózně. A Sinners, i když jsou horkým favoritem, tak třikrát prohráli, proti iné nemají úplně nejvíc přesvědčivou hru. A já si samozřejmě myslím, že iné se fakt hodně zlepšili, ale kolik je podle tebe, jakoby, jak dlouho ještě můžeme Sinners omlouvat tím, že to třeba neberou dost vážně? Jak dlouho? Kde je ten limit pro Sinners, že už třeba ten tým není zas tak silný? Jak si myslíme? Já si myslím, já osobně nejsem úplně fanoušek toho říkat, že to Sinners neberou vážně. Já to beru tak, že ale jsme na Riftu, Sinners by měli předávat dobrý výkony a tady zkrátka, vidíte to už jenom na tom scoreboardu. Sinners 8-3 proti jiné, kteří mají 1-10 a je to hra, kde Sinners vypadají trošku lépe, ale pořád ten boj, co nám předvádí jiné, je velice solidní. Takže za mě prostě Sinners nejsou zase tak silní, jak jsme třeba čekali a zkrátka dělají chybky, jako každý jiný tým. Sinners nejsou clean, jiné zvládli ty chybky trestat, Sinners teďka správně. Berou toho třetího draka a teďka nahoře v level. Máte velice nebezpečný timer, který budou sledovat jak Sinners, tak i jiné. Další Ocean Drake, který může znamenat Ocean Soulu pro Sinners a to je drak, který jiné už nesmí pouštět. A do té doby musí jiné vymyslet, co uděláme, aby jsme buď získali toho draka, a nebo zkrátka, aby Sinners toho draka nezískali. Co prostě do těch 4,5 minuty uděláme na té mapě, aby jsme zamezili té Ocean Soule. 14-16, 4,5 minuty na dva levely, to je docela dost, je potřeba, aby Staník sebral všechny ty zdroje, dostavil druhý item a stejně si nejsem jistý, jestli tu 16 stihne hitnout, řekl bych, že tak třeba jedna, dvě vlny a mohl by tam přijít level 15, ale i tak, to si nemyslím, že je pořád dost, ten čas je neúprostný a Staník potřebuje mít level 16. Když tam přijde, tak bych řekl, že klidně do těch fightů jiné můžou jít a už teďka je potřeba začít přemýšlet, jak si nastavíš ty vlny, protože koukal jsem na pár videí, takových hodně specifických, tak nastavování vln, co dělá třeba fakt jako dlouho dopředu, Tome, jestli k tomu můžeš něco říct, jako třeba top laner, jak dlouho by si teďka, už by si teďka začal připravovat ten play u draka? Tak, to asi ne. To je pro mě hodně dopředu 4 minuty, ale řekl bych, že když už záleží, jako tam můžou jiné udělat hodně věcí na té sideline, nebo třeba odchytit Garpa, takže řešíme vlny, jdeme pro killy, nakonec Garp ještě odkluše, za to Volibear, ale to byla pozice, kdy byl Garp docela vytažený, na to bacha. A teďka jiné mají docela volnou ruku, protože na mapě není zatím žádný velký objektiv, za minutu a půl to bude Baron Nashor a Sinners se proto už grupují na top lane kolem té jungle, berou tam věci, berou kontrolu a seberou s tím i tuhle top lane věž. No, další věž padá, Sinners teda berou další výhodu, Staník má pořád level 14, to už znamená,
asi to, že ten level 16 prostě nestíhá. Jo, do té Ocean Souly, takže je potřeba najít odchyt. A nejlíp třeba odchytit Vaskeda, odchytit Orna, odchytit Garpa na sidelince. To je třeba venkondice, která by tady mohla pro Inaje přijít. Je potřeba, aby teda přišla nějak za ty dvě minutky, protože třeba Orno už bude mít docela dlouhý detimer a pokud umře tak hezky krásně, aby to vyšlo a nebyl třeba k dispozici během toho fightu u draka, tak by to bylo úplně ideální scénář, který by tady Inaje mohli vzít. 50 vteřin do Barona Nashora. Dva itemy dokončený, jak pro Kea, tak pro Staníka. No i Glač, na tom velmi dobře, 2,5 itemů Zaya bude dávat strašně moc poškození a to je taky věc, Sinners se nemají úplně jak moc dostat na Glače, přes Cleanse, přes Wildgrow, přes Featherstorm, přes jeho Flash, takže třeba já budu sledovat i Glače, jak zahraje tenhle ten fight. Jo, Glačové zatím ty fighty vycházely výborně, 4,05 na téhle Zaya, 222 farmy, zatímco Pyoka, Vasket, když tu farmu sečteme, tak jsou dohromady nějakých těch 50-40 CS pozadu. Takže slušná výhoda, co se jiné vybudovali, je jak na základě těch CSek, tak i díky těm killům, který tam Glač získal v těch dobrých potyčkách, co samé jiné vyvolali, společně s Denrokem, nebo už i v těch samotných teamfightech. No, čas, ten timer nám tíká, nahoře vlevo, minuta a 43 vteřin. Sinners získávají prioritu na midline, Staník na top lane, level 15. Ale já se vsadím, že Sinners, jakmile se ten drak spawne, tak už budou hrozit tím, že toho draka vemou a nedají Inaje jen tak prostě čas navíc, aby mohli split pushovat na sidelane, ale že Sinners ti budou chtít fightit co nejdřív, aby se Inaje nevytvořili dostatek tlaku na těch sidelinkách a díky tomu pak by třeba Inaje mohli získat toho draka, nebo třeba tradit inhibitor za tu soulu. Ale pustil bys Ocean Soulu za to, aby Kyo i Staník měli víc času? Je to worth nebo ne? Podle tebe. Level 16 pro Kasadina. Já si myslím, že to není Worf. A Inaje, ti rovnou koulí na Barona. Inaje si jdou pro Barona Nashora. Jinak to fightit. Je to spatření, oni vyvolávají fight. Dinrok tady vyčkává, sleduje Glače, Foglíka v jejich pozici. Tady tohle se otočení do výzka. Dinrok ale má polovinu životu, musí flashovat. Je na něm použitá Wildgrow a Kyo skáče na výzka dopředu. Tady je použitá ta Lemzry Spite. T, ale je i Foglík. Ikio a první kill sebere Orno, druhý kill sebere Pyok a najednou je to na Staníkovi. 4 killy padají pro Sinners. Takhle výborný timer, protože je tam Baron Nashor, z toho se dá hned přerotovat do Ocean Souly. A tohle Inaje úplně nezahráli tak, jak si asi představovali. Sinners tedy teď získávají to důležité, co v zápase potřebovali. Je to powerplay, je to call na Soulu a vyhraný fight. Skutečně těžký, tenhle fight vyhrát, sledujte Kyo, jak se snažil zabít Viska. Ale zkrátka lem se respite, koupal dost času, zároveň začátku Denrock dostal docela velký chunk poškození a musela na něho být použitá defenzivně Wildgrow a celou dobu Orno, téměř neočenej, používá jenom Emperor's Divide a Orno to tam celý prostě nasekal, pak si ještě koupil trošku času zónou a ten damage, co rozdala backline týmu Sinners, ten byl obrovský a zároveň zbytek týmu zvládlo přežít toho Kyo. Takže tam skákal dopředu za Kamilo, hledal nějaký ten kill, do toho padá ještě Baron Nashor a Ocean Soul a tady se obávám, že tady, že tato série playů už tu hru nahne strašně moc pro Sinners, protože s Baronem a s tou Soulou tady je to pro Inaje bude strašně moc těžký ještě něco vymyslet. Je potřeba tady začít itemizovat do nějaký heal redakce, vzhledem k tomu, že je tam zatím Executioners na Glače, tak to podle mě není dost, jedna úplně nestačí a hlavně ty fighty jsou docela těžký, vzhledem k tomu, když se podíváš, tak Orno vede o item a půl. Vysek, ten má taky item napřed. A to jsou hráči, kteří rozdávají fakt strašně moc poškození. A Pyok se svým Starving Senou, hele, počkej, Garp je odkycený v kataklizmu. Tady přichází oba teleporty od Inaje, jeden teleport. Přichází od Vaskeda. Dinrok dostává Wildgrow, ale my jdeme fightit. Inaje tohle nechtějí jen tak pustit, Kyo nachází Pyoka. Tím jeho půjčkem a nakonec Cho'Gath Kamil zvládá zabít alespoň Pyoka. Vysek ještě trejne jeden z killů, ale umírá taky, takže double kill pro Glače. A Inaje zvládají tradenout dva za jednou, sebrat ty důležitý shutdowny. A najednou je to Staník, co má level 16. Inaje se pořád nevzdávají a pořád bojují dál. To je potřeba, protože tohle zahrali na jedničku. Inaje okamžitě útočí na Sinners, když si Sinners myslel, že ale v pohodě, tak my se tady prostě rozlezeme po mapě, se tapneme vlny a půjdeme už zautočit na tu bázu a prostě tu hru končíme, ale Inaje ani vteřinu neváhají a okamžitě, jakmile viděli Garpa na midlane, a když by takého týmu nebyl poblíž, tak jdou do toho fightu. To bylo správný rozhodnutí, protože nechat Sinners grupnout, nechat Sinners napušovat ty velký Baron Nashor vlny,
To by byl nejspíš recept a cesta ke zkáze, ale když Inae takhle překvapí Sinners a načapají je nepřipravený, Sinners nezvládli zavčas reagovat, nerespektovali to, že Inae se klidně můžou pustit do fightu a že jsou tam způsoby, jak odchytit oponenty skrz Hextech Ultimatum, skrz Cataclysm. Krátká práce a Inae tímhle aspoň trošku anihilovali ten Baron Powerplay, ale pořád je tam ta Ocean Soul, takže ty velký fighty budou složitý, ale Inae stále drží jejich naděje naživu. No, ale já je taky držím naživu. Já si myslím, že Inae pořád můžou vyhrát, pořád to staník může poklikat. A i když fakt oba týmy hrajou dost vyrovnaně, dost pěkně, tak se jako jo, já si myslím, že se stejně vyhrajou, ale věřím, že Inae nám ještě předvedou parádní show. Je potřeba zabránit tomuhle pushování, který tady přichází teď od Sinners, ale vzhledem k tomu, že už tady není powerplay, tak to bude neskutečně těžký zničit ty inhibitorový věže. A jedna jediná chybička může ovlivnit celou hru. Sleduj staníka. Sleduj ten flank. A na to. Ale věž padá, věž se kde dopředu, staník ale je pořád ve flanku. Ne, musí otevřít nějaký fight. Jo, ale Dendrock musel použít kombo do bezpečí. Tohle inhibitor úplně zadarmo, který si získávají a nevyužitej flank od staníka. Tady tedy spálený, Sinners dotují směrem do botside. 3 minuty do Eldrakea, 2,5 minuty do Barona Nashora. Sinners si jdou pro další inhibitorovou věž, Inae se dělají až teď. Dinrock skáče dopředu se svým kataklizmem, tohle by mohl být poslední fight. Sleduj Kia, ten řeže Viska, Glash musí používat svůj Featherstorm a nakonec spadá první Dinrock. A Inae už nemají dost životů, Kio to ještě chtěl pozbírat, Glash zabije alespoň Viska, ale tohle stačit nebude. Dámy a pánové, Sinners zvládají porazit tým Inae Qualys, ale že to byla jízda, málem to Inae zvládli. Hodně sympatický výkon od tohohle týmu a vzhledem k tomu, že my jsme nečekali, jak moc zajímavý tenhle zápas být, může být, tak nakonec to byla parádní show a myslím si, že Inae se nemají za co stydět. Ale tohle bylo super, Sinners ti už nakonec jenom pušnou ty poslední dvě Nexus věže, které jim brání v tom dostat se k Nexusu a nakonec se berou Nexus, možná se ještě trošku zlepší KDA. Nakonec ne, Sinners tady vyhrávají a dostávají se na skoro 9-3, zatímco Inae. Bohužel pro ně, skoro 1-11, to už není něco, kdy my můžeme říkat miracle run, protože teď už maximálně můžou sebrat jenom 3 výhry a to už by nestačilo, protože další tým, co vlastně jsou tam 4 výhry, který mají Eklot, takže tam už zkrátka Inae nemůžou dosáhnout na playoff, ale každopádně s touhle hrou, myslím si, že Inae můžou být rozhodně spokojení, myslím si, že se hlavně nebáli svých oponentů, že nám prostě ukázali, že hele, my jsme tady, nepodceňujte nás a my budeme vyvolovat fighty, když máme na to dobrý okno, my nenecháme, tu hru se nezadarmo. Ale nakonec v tom posledním fightu šlo to dost vidět, že Inae, jakmile se nedostali do té 1-3 jedničky, tak se nám začal ukazovat ten problém, kdy prostě Sinners začali využívat toho range, Azir, Senna a pokud Inae nejsou schopni otevřít fight a Sinners se prostě grupnou v pěti, tak nejenom, že otevří ten fight, ten je skutečně těžký, protože je tam ten Jarvan, je tam ta Camille, ale pořád, je tam Lamp's Respite, je tam Emperor's Divide ještě, to je další ten peel nástroj, který já jsem tak trošku opomínal, a je tam do toho ještě Devour, takže ty musíš hrát kolem tolika spellů. A pro Inae, když prostě Sinners budou pospolu a budou na tom velkém chumlu, tak najít ten ideální fight je strašně těžký a Sinners tady nakonec to správně dohráli, ale zadarmo to teda nebylo. To nebylo, ale já bych asi pochválil práci Ornna a Viska. Myslím si, že právě když hráli do Jarvana s Kasadinem, kde právě Dendrock chtěl dávat ty zdroje staníkovi, aby mohl vyskalovat, aby dostal level 16, tak oni nespali. Jakože i když třeba na botlane se Vasket nechal odchytit, na to popadl solo kill, tak Ornno s Viskem prostě nespali. Nevím, kolik Dendrock měl red buffů, tuhle hru, řekl bych, že možná ani jeden. A na každý ten timer šli do topside, tam se brali celou jungli, utíkali hlavně na ty itemy, protože když se podíval, tak staník si se byl na levelu 16, ale měl 2 itemy. Ornno, ten měl 3,5 nebo dokonce 4, Vislek taky, jo. Item napřed. A tyhle si dvě účka, tyhle si dva hrdinové, Emperor's Divide a Lamb's Respite vyhrávala ty fighty. A jak chceš nebo ne, tak Vislek vždycky koupil strašně moc času, Ornno to zatím stihl pozbírat. A tohle byla ta klíčová dvojka, díky které tady Sinners vyhráli a řekl bych, že
jiné, tak byla fakt parádní práce, ale že aby přehráli zrovna tohle, tak to je ještě takový ten level navíc, který se jiné potřebují trochu zažít, potřebují tady nabrat zkušenosti, ale řekli, že to bylo fakt něco, co ty hráči individuálně potřebovali, aby se ukázali, aby prostě nám dali najevo, že tady jsou, že se s nima musí počítat a já doufám, že Kia a jeho bandu prostě uvidíme i v létě. Jo, třeba to bude takový ten příběh jako Inside Games Ventru, kdy tým vypadal solidně během toho zimního splitu a najednou, heleme se, rok 2021 a Mastercard, Hitpoint Mastercard Masters jsou v plném proudu, Inside Games ti si úplně v klídku na prvním místě. My už teďka asi jenom můžeme vybrat MVP, tady tohle duel pro Sinners a za mě to určitě bude Orno, velice čistá hra od něho na midlane, neustále tlačil a pak bych tam dal asi Víska, protože ty invady a to, jak se dostal hodně napřed v té jungle proti Denrokovi a pak asi Pyok, protože to si budeme, ale Garp a Basket měli tam nějaký ty chyby a nějaký ty upsí momenty, takže já bych se naklonil asi k těm dalším třem hráčům. Jo, já taky a vy budete moct hlasovat na LOL eSports.sk skupině, my se teďka na chvíli s tomem tady rozloučíme a vy se můžete těšit na další duel Vikingy Creek proti Inside Games, takže dva týmy z té přední části tabulky, takže nikam neodcházejte, máte se na co těšit. It's a base ray! Surprise! Here comes the base! Doctor Shockwave! Look at the arrow! Get teleport! Hello everyone, I'm Efi Shog's the Portre. Alongside some other faces you may recognize, I'm very excited to host MasterCard's Clicks of the Decade, where we will count down the top plays from 10 years of International League of Legends. The Quadra kill for Hootie! Make sure you follow at MasterCard Nexus on Twitter so you don't miss the first episode.